Fakulta sociálních studií letos slaví 25 let. Na počest oslav se dnes koná Den fakulty. Tak se na to s námi pojďte podívat. Den fakulty začal slavnostním zahájením a vyhlášením cen děkana, Inocence Arnošta Bláhy a Iva Možného. Ocenili se vynikající studenti, nejlepší bakalářské práce i přínos v oblasti výzkumu a ve výuce a vzdělávání. Následovaly sportovní a společenské aktivity. Nechyběl turnaj v pingpongu, hra cornhole, stolní fotbálek a kolo štěstí. Soutěžilo se i v běhu do schodů. Dále na programu byly komentované prohlídky fakulty a fakultní střechy. Prvních 600 návštěvníků dostalo kupon na oběd zdarma. Nechybělo ani nealkopivo přímo ze sudu. Jaké je vaše oblíbené místo na FSS? Je to moje kancelář, kam někteří kolegové nechodí úplně rádi, ale já jí mám rád. Asi bufet a polívka. Je to moje pracovna, protože se zavřu a můžu tam být sám sebou. Radio R. Asi střecha. Ze střechy je totiž krásný výhled a navíc je to takové tajné místo, o kterém nikdo moc neví. Já mám rád záchody ve 4. patře u schodů, páči tam je vždycky volno. Kdo je váš nejoblíbenější kolega nebo kolegyně? Pochopitelně děkan, jo? Určitě k těm hodně oblíbeným patří moje kolegyně Adéla Souralová, která tady se mnou čepuje pivo. Asi nejblíž pracovně jsme si teď s mojí zástupkyní s Ivetou Jancovou. Kdo je tvůj oblíbený pedagog nebo pedagožka? Nedokážu jmenovat jednoho, ale řeknu paní Jancovou a paní Vaškovou Císařovou. Já mám rád Michala Tkáčika, který mám na předmět média krize demokracie. Honza Hanák. A co se vám na dně fakulty nejvíc líbí? Líbí se mi, že fakulta letos ocenila i ty, kteří nás podporují v té práci, to znamená ty, kteří pracují třeba na projektovém oddělení nebo na oddělení doktorského studia. Že je tady víc lidí, než když je normální výuka. Jídlo. Že umím zkombinovat věci, které tenhle den udělat musím, s věcmi, které bych normálně nedělal. Jídlo zdarma. Když vlastně tady společně na dlouhou dobu můžeme korzovat, vykládat si, hrát ping-pong a tak z toho mám velkou radost. Co je podle vás na dní fakulty nejlepší? No určitě to, že se spojí zaměstnanci, zaměstnankyně, studenti a studentky na jednom místě a vlastně tu fakultu využijí jinak než jako výuku a můžou se stmelit u různých aktivit. Celý program vyvrcholil vyhlášením vítězů turnaje v ping-pongu a nejrychlejších běžců a běžkyň do schodů. Promuny TV, Martin Vojtíšek a Kateřina Horská.